naposledy. To bude moc, ne? 9 jako jo. A ona mi říká, ty vole, co když to letadlo spadne a do vody, jsem to pí. 40 fajty, já tomu nerozumím. Já taky ne, co je? To ve finále udělat, to je 9, 7, 7, 9, 16, já jsem z toho jelen. Thank you.
doprava. Salátem kamaráda nezískáš, salátem kamaráda nezískáš. Taková čorka. A prosím pěkně, všechno vím o stromech. Hlavně, jak se z nich vyplítá padák. To je sladoučky. Čau, vy. Vy nemakáte, že? Máme jeden v kyblíku. A my jenom slutek, to žerete rovnou. No jo.